Zdravím tě má potom já duše. Vítám tě u nejnovějšího videa tomto kanále. Doufám, že se dnešní příběh užijete. A pokud ano, nezapomeň zanechat like a pokud si tu nový, byl bych rád za ten odběr. Děkuji a teď tiž přeji příjemný poslech. Zeptal jsem se dětí, aby mi nakreslili monstrum. Jsem náhradním učitelem v druhém ročníku na základní škole a svou práci doopravdy zbožňuji, i když doufám, že se v budoucnosti budu věnovat dětské psychologii. Kvůli tomu rád dávám dětem úkoly, díky kterým alespoň trochu nahlédnu do dětských myslí. A spatřím, jak vnímají svět a chápou věci okolo sebe. Zadal jsem jim úkol. Včera jsem přinesl do třídy všechny možné umělecké pomůcky, z čehož všechny děti byly velice nadšené. Bylo těžké je přinutit kreslit ještě předtím, než jsem jim dal pokyny, ale rozhodl jsem se je uklidnit a až pak jim říct, co mají za úkol. Chci, abyste nakreslili monstrum, řekl jsem jim. Můžete na to použít cokoliv. Jenom po vás chci, abyste věci na kreslení dali zase zpátky na své místo, kam patří. Bylo vidět, že je to moc baví. Proto se na tom dali záležet a kreslení jim zabralo celkem dlouhou dobu. Chtěl jsem na konci hodiny ukázat celé třídi jejich výtvory, ale nezbyl nám na to čas, tak jsem jen řekl, ať dají své se na stůl, když budou odcházet. Obrázky jsem si prohlédl až doma. Obrázky mě překvapily. Byl jsem doopravdy šťastný, že jsem mohl vidět, jak moc kreativní jsou a jak jsou některé práce na jejich věk doopravdy povedené. Některé děti nakreslili monstra z filmu Příšerky, SRO. Další nakreslili vampíra, Frankensteina a Vlkodlaka. Některá monstra byla roztomilá jako mazíčci, jiná byla vtipná. Hrstka z nich nakreslila děsivější věci, jako Slendermana, bábodoka nebo tu démonickou bytost Sincidius, což bylo celkem znepokojivé. Poznamenal jsem si, že si musím promluvit s jejich rodiči. Není pro tak malé děti dobré, aby sledovaly tyhle typy horodových filmů nebo her. Jeden obrázek mě ale šokoval, ale jenom jedna z krezeb byla tak děsivá, že donutila mé srdce divoce tlouct. Po zádech mi přijel mráz. Sám jsem pocítil opravdový strach. Na obrázku byl oblečený muž s kufříkem v ruce a kravatou na krku. Vedle muže bylo napsáno červenou pasilkou jedno jediné slovo. Táta.